Dobrý den, já jsem Tereza Ramba a jsem herečka. Dejte lůzru! Dejte lůzru v divadlo! Bohužel pro mě jsem si vzala manžela akrobata. Bohužel říkám proto, že často najdu manžela, jak třeba stojí ve stojce nad mým malým synkem a celkově dělají velice nebezpečné věci. To, co prožíváme, je docela těžký, těžká doba a myslím si, že to bude ještě pár měsíců trvat. A bylo by skvělý, kdyby se Lůzrům podařilo dát to divadlo do pořádku, než tohle všechno skončí, aby pak za těch pár měsíců mohli začít vlastně rovnou hrát, protože myslím si, že jsme všichni teď takový skleslí, přešlí a jestli něco Lůzři umějí, tak je to rozdávat radost.